Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou D2. Nyní se pustíme do třetího cvičení. Tento typ cvičení si myslím, že zvládáte zcela samostatně. Připomínám, prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, samostatně vyřešte, potom se vraťte, porovnáme řešení a ještě přidáme tohle tohle interaktivní cvičení. Předužte video, držím vám palce. Tak děkuji, hned se pustíme do toho řešení. Připomeneme zadání, říkej, přečti a napiš. Tak řekněte mi, co je tady na obrázku. Sudy. Přečteme si nabídku ze su di. Aha, a vybíráme slabiku su a tady d Takže sudy, slovo je zde napsané postupně s u d i, tvrdé i. Tak co máme tady? Dudy. Máme nabídku. Du, di, do. Vybíráme du, di slovo dudy a postupně napsané d u d i. Tady to bylo asi trošku obtížnější. Nevíme, jak se jmenuje tato dívka. Ví-da-na. Aha, da na. Slovo dana jste postupně napsali d a n a. Chlapec se jmenuje Eda tu, ne, jenom Eda. E Da. Postupně napsáno. E, D, A. Máte? Výborně. Velká gratulace a slibované interaktivní cvičení. Tak, to už jsme na této stránce dělali skládání ze slabik. Tak já už poslouchám. Slovo voda. No, to jde rychle. Já to ale tak rychle nenajdu. Su, d. Mhm. Tak, du, d. Ne, ne, to druhé. Tak, a kde máme? Tady. Říkáte to krátce nebo dlouze? Ono to tady je dlouze. Zelí. Mhm, bíla. Je tam jedna. No, ta, výborně. A teď se pustíme ještě tady. Jo, tohle je už obtížnější. Tak zkuste hned mi po písmenkách. Já ani nestíhám. Fajn, voda. Huh? Kde to je? Jo, tady. Pozor, je tady měkké i tvrdé. Pamatujete si? Mhm. Sudy bylo tam tvrdé i napsáno. A tam bylo napsáno, podívejte se na no učebnice, aha, také tam bylo napsáno tvrdé. My to také říkáme tvrdě. Dudy. No, co pak tady bude? Mhm. No, děkuji těm, kteří jste věděli. Ano, leze po těch štaflích, po žebříku. Mhm. No, a co dělá ten táta? nevozí, tak dělá něco jiného. Veze, jasný. Fajn, trošku jsme se zadrhli a ještě něco. Tak, tady. Aha, tohle je jasné. Perfektní. Já si myslím, že tohle cvičení bylo velice fajn. Gratuluju.